Ahoj, já tě vítám nový videa. A chci navázat na to předešlý video, jak jsem říkal, že jsem si dělal ledky na traktoru, přidělával. Tak se na něj podíváme, jsou to tyhle ty. Výkon 60 W, světelnost 5000 lumenů, 5200, tak. A měl jsem je z toho důvodu, že předtím jsem tam měl 48 W a 27 W, ale rušili mi vysílačku, tak jsem tam dal tyhle kvalitnější, které už vysílačku neruší. A potom jsem si dopředu dal tyhle 48, také do boku. Ty originály tady nebyly, takže jsem si musel tady natáhnout kabel, který už je ve střeše připravený, jakože příprava už. Takže tam se to jenom napájelo a vytáhl jsem kabel přes tuhle trubku sem a bylo to. Ale tady jsem šťastný, když jsem dělal tyhle světla, tak ty jaký originály nebyly, takže jsem musel dát relátko, aby mi šel vypínáč normálně, protože jinak tam nešel proud. A dále ještě mám tamhle hořel trampu, jak ukážu. Třeba vylezu tu doma. Takhle trampu. Myslím, že má výkon kolem 215 W, ale nevím, jestli to je při 12 V nebo při 24. Ale jsem s ní naprosto spokojený, protože svítí peckově úplně. V noci nemusíš používat žádný jiný světla, jako jsem ještě v loni měl. Starý tyhle ty mi úplně zašly, žlutý, vůbec nesvítily. Tak úplně ta lampa bohatě stačila. Hlavně má široký záběr, takže úplně, jak když střelí když se střelí od zrcátka, tak prakticky až to měl krásný záběr, až úplně do boku, krásně daleko. Je to ta trampa je z Číny, ta stála někde kolem 1500. Dílka té trampy je myslím 55 cm. Teď jsem ji nedávno hledal a už jsem tu stejnou nenašel, ale jsou tam podobný i za stejnou cenu a i s větším výkonem. Ale vždy ten výkon nemusí souhlasit, protože na těch čínských obchodech nebo těch čínských e-shopech to je ne vždy pravda. Tyhle jsem teda kupoval v Česku na letakci.cz. Jedna stojí kolem 1200, tahle letka. Tohle pracovní světlo, abych to nazval dobrým správným názvem. A potom jsem si vlastně přidělal majáky. Co jsem tak zjišťoval, tak ty držáky na tyhle jedno stojí 60 euro, takže jsme to vyrobili. Kus pásoviny a trubka nahoru a převařil jsem ten držák, co je k majáku, co to vlastně propojuje. Tak to jsem přivařil k trubce a udělal jsem na těch obouch a ve finále to stálo pár korun. Majáky nový tyhle stojí 16 tvek jedno, ale tam je navíc vlastně ochranný kryt, no, ještě jeden náhradní. Já jsem to vlastně koupil, jeden se koupil od kámoše a druhý mi dá kolega tady z práce, takže abych měl stejně, jak jsem si ještě sehnal. A myslím, oba fungují, se zachovali pěkný. A ještě mám tady vlastně od nova, ty před chvilkou jsem tady přimontoval, jak vidíte pod těma pracovní světlama jsou takový stroboskopní majáky, jak vám za chvilku zapnu, jak to vypadá. Ty jsou taky z Číny a na to, že jsou z Číny, tak blikají úplně parádně. Tak já vám tady, já to pustím. Ach, to tady mám vyvonění, jsem to drhnul asi jednou odpoledne po práci jsem to drhnul. Tak, aby to je pořádně čistý teda. Jo, takže takhle to vypadá. Krásně to. Až jsem se díval, protože když jsem to zkoušel, tak šel jenom jeden režim. Ale když jsem to pak takhle zapojil, tak jdou všechny režimy a střídají se, takže úplně paráda. Jo. Takže se to povedlo. Ty majáky se nezasekávají, jdou krásně plynulé. Protože jsem přemýšlel nad ledkovejma, ale nakonec jsem ho to upustil, protože se naskytla možnost sehnat za dobrou cenu tyhle ty normální halogenový. A proč na nemít, jo? Jo, takže takhle se tam střídají ty různý režimy, tam jsou.
Jich tam, já nevím, kolik tam je, 5 nebo 10. A různě se problikávají. Až jsem se divil, jako, že mi to, že tam jdou všechny režimy. Což zase jsem ale rád, že to aspoň vypadá zajímavě. A ještě právě chci předělat ty pracovní sedla ve střeše, protože u tohohle toho pravýho je vylomený ten držák na žárovku, takže to svítí úplně do nesmyslu. A tamhle ten druhý je relativně v pohodě, ale když už teda budu, tak aby tam byly dvě stejné světla. Buď sehnat tohle originál a nechat to tam, nebo tam dát ledkový. Tak uvidíme, no, co s tím vyřešíme. Takhle myslím, že to vypadá hezky. Tady ještě, tady mám televizu. Tady mám, jak to říkají u nás práci, modrou ústřici. Vysílačku mám tady. Je tady, takže zase zapneš v posebnutí klíčku. Rádio klasika. Teď mám pod sebou, on si to možná budete smát, ale on to je prostě prostěradlo, jako. To je prostěradlo. Takže lepší, ať je to v tom prostěradle, že jo, to pak vezmu, švihnu, vyperu to, než to tady drhnu, to jsem tady nedrhnul kartáčem, protože jsem vozil močku. Strašný to bylo, to je jako nehorázný, to nevadí. Já jsem to tady, drhnul jsem to tady, mám připravený koberec, originál z té sedmičky. Já jsem se divil, že to sem pasuje, protože ta podlaha je furt stejná. To vypnu ty majáky. Jo, ještě jsem vám chtěl ukázat, protože myslím, že někdo se mě ptal, kde mám skovanou trumpetu. A je ten jeden, já jsem bych chtěl původně dávat na střechu, jenže už teď se bojím o ty majáky, že se to urve. Nebo Agron tak říká, že by se to mohlo urvat, ale ty trumpety kor, tak jestli to dobře uvidíte, tak je sklená tak a tady. Jsou to dvě trumpety pod sebou. Ještě musím teda domyslet, aby na to furt nepadla bordel, tak tady ještě udělat nějaký kus gumy sem dát nebo něčeho pásu, aby se to nezasíralo, ale jako to robí to parádně. Bych to mohl nastartovat a ukázat, že? Tak počkat. A vlastně budu mít nafoukaný vzduch. Nafoukaný vzduch, ale to nevadí. Tak. A rovnou ukážu, jak to svítí teda. Tak, otáčku mi furt nejde, ale to nevadí. Nikomu nevadí. Záclonky, blbosti. Jakož mám ještě tady mám vlastně zapalovače tady. A já furt potřeba nabíjet telefon nebo něco. A třeba jsem neměl do zapalovače, tak jsem si tady udělal takhle tady na to nabíjení. Mám tam i na televizi rovnou. Ještě tam bude na podsvícení nějaký. A to mám vyvedené pod podlahou. Tady tu přes tu přístrojovku až sem dopředu. Tady do toho, vzadu teda, a mám tady připojený vysílačku na to. Pofuk mám tady, pofuk vyvedený tady odtud. Tady jsem si udělal takovou pítečko, a vstal jsem si vedle vzduch. A vzduch od potlakovky mám přímo od toho vzduchovému. Do ten vzduchu, tak jo. Já myslím, že to je dostačující až někam. Tak, a ještě ukážu, jak to svítí ta lampa tohle. Tohle si asi nemusíme ji nechat svítit. Ty boční světla má napojené na trampu, takže takhle to svítí. Jo, mám to zapojené současně i tyhle boční. Ty se ještě pak nastavím podle toho, jak se bude jezdit v noci. Mám to teď zatím takový jenom takový odhadem. Samozřejmě se s tím pak může hejbat, takže paráda, jo. Mám to daný hlavně do dálky, tuhle trampu. Ještě přemýšlím, že bych se teda, jakože, abych jenom si to přeblikával přes dálkový vypínač, no přes páčku. A abych to nemusel fuš matrat nahoře, ale to uvidím. Možná celkem zbytečný, jo, teď mám tyhle nový světla, takže ani možná třeba nebude potřeba kolikrát. Tak a ještě vlastně ty vzadu rozsvítím.
jsem se tady na spodní vypínač, ale jako ty fakt svítí parádně a jsou už kvalitnější ty ledky. Ono, někdy se říká, že ono sice člověk koupí za 300 třeba ty 48, ale když pak člověk potřebuje, aby to fakt nerušilo třeba rádio, což třeba rušilo u kolegy na pumě, tak je to pak problém, no. Ale myslím, že to nevypadá špatně. Ty nahoře asi nebudu měnit, protože jsme to zkoušeli, to je to zkoušený na 165 na pumě, že když tam zapojím ledky, tak trošku svítěj. I když nemám zapnutý ty pracovní světla, ale furt tam jde nějaký ten prout tam jde. Jakož ty ledky nemají takový odpor, tak toho relativně v pohodě rozsvítí. Tak jo. Si myslím, pro tenhle vlog by to bylo všechno. Je to trošku jiný vlog, než jste u mě zvyknutý, ale já myslím, že to nevadí. Takovou prezentačku někdy. Někdy takhle prostě udělám jako prezentačku, myslím, že není špatný nápad. Je to ještě na tom dost věcí, co se bude dělat na tom traktoru, ale spíš už to budou taky vzhledový, ale už se nechci vrtat té elektrice tolik, protože ono se všeho moc škodí, jo. Anténu, už jsem zapomněl říct, anténu mám tady tu. To je Sirio 800 PL, myslím. A mám ji i na Jizzbu. A myslím, že úplně parádní. Na Jizzbu jsem prostě spokojený s ní. A vysílačku mám Alamantku 409, kterou má jak kolega v Pumě, tak i ve Fendu, a já mám v Jizzbu mám vlastně prezidentku Barry. Tak jo, tak já doufám, že se ti tenhle vlog líbil. Takový krátký, ale myslím, že dobrý. Informativní spíše, takový pohodový dneska. Ani nebyl v plánu, ale říkám, že mi to napadlo dneska, tak to natočím. Tak jo, tak já doufám, že se ti fanfálo líbil. Jestli jo, nezapomeň na odběr, like. Hlavně sdílej, zvoneček dávej, protože ať nepřijdeš o žádný nový video. A pokud máš nějaký dotaz nebo něco tě napadá, tak to napiš do komentáře. A já se z toho budu těšit u dalšího videa. Zatím se měj hezký den a u dalšího videa zdar. A dej like.